Soutěže ve vaření kotlíkových gulášů jsou na Jižní Moravě velmi oblíbené. Tentokrát jsme zavítali do Tvrdonic, kde má tato kulinářská zábava již dlouhou tradici. My dneska jsme velice rádi, že se nám podařilo uspořádat přehlídku ve vaření kotlíkových gulášů. Je tady sice i taková malá soutěž, ale není to v první řadě o soutěži, je to o zábavě, o tom, aby jsme se potkali a sešli. Dneska tady vaří 13 týmů, což si myslíme, že tady z okolí jsme na velmi dobré úrovni. Jaké jsou pravidla soutěže? Pravidla soutěže, já si myslím, že taková, jaká všichni známe. Každý tým dostal za úkol uvařit nějaké množství guláše, může si vybrat z jakých ingrediencí, jestli guláš masový, houbový, fazulový, bramborový, jakýkoliv. A musí být připravený na to, že tady čekáme velký nápor návštěvníků, budeme napřed vydávat degustační porce, návštěvníci budou hlasovat o to, který guláš se jim nejvíc líbí a potom bude slavnostní vyhlášení vítězů. Máme pozvanou i kapelu, která by tady odpoledne měla hrát potom k nějaké volnější zábavě. Takže doufám, že se nám podaří tady uspořádat takový hezký den. Je třeba součástí vlastně i toho vaření nějaká výzdoba stánku? Určitě a doufáme, že také návštěvníci budou hodnotit a budou zohledňovat při svém hodnocování a udělování bodů i tu výzdobu toho stánku. Týmy jsme přepadli při přípravě gulášů a jak už jsme tak všude zvyklí, i představitelé obcí bývají každoročními účastníky. Jak se jmenuje váš tým? Obecní tým. Kdo je ve vašem týmu? Kdo je ve našem týmu? Tak zatím ve složení bývalém, co bylo, tak jeden radní, druhá radní, místostarosta, starosta. Jaká je důležitá výbava kuchaře, který vaří kotlíkový guláš? Dobrá nálada, dobrá chuť a eventuálně nějaké čiřidlo pro zlepšení nálady. Takové vaření kotlíkového guláše není žádná legrace. Už jen nakrájení zhruba 7 kilo cibule v každém týmu rozplakalo všechny členy týmu. Hraní mlha a pára z kotlíků dodala celým dopoledním přípravám to správné kouzlo. Tak pojďte s námi nahlédnout pod pokličku. Účastníte se pravidelně vaření kotlíkových gulášů v Tvrdonici? No, tento rok to zkoušíme poprvé a doufáme, že nám to teda vyjde. My jsme použili hovězí maso, ale tajnou ingredienci vám samozřejmě neprozradíme, ale je to maličko trošičku dobré nálady a ostatní si necháme pro sebe. Jak dlouho trvá uvařit takový kotlíkový guláš? Tak začínáme v 9 hodin, tak nějak jsme si dali předsevzetí, že v 9 zastačí a v jednu se vydává. Takže řekněme tady od těch 9 do 21 hodiny a máme hotovo. V porovnání s vařením guláše v kuchyni, jaký je tam rozdíl, nebo v čem je rozdíl? Obrovský. Tady to má atmosféru, má to svoje kouzlo. Viděla jsem, co jste přisypávali zhruba do guláše. Bude ostřejší, bude takový jako spíš pro chlapy, nebo spíš pro všechny? No víte co, jako spíš, aby měl někdo trošku jako plechovou hubu, my ho uděláme ostřejší, jo. Ne, bude to samozřejmě, aby to mohli všichni, jako žádný ostrý nebude dělat. Kdo bude chce, tak si přidá nějakou papriku nebo něco. To nachystáme. Čím se během příprav posilňujete? No hlavně se pozbuzujeme, motivujeme se, posilňujeme se jenom tak slovně, moc nepijeme teda, jo, takže se držíme, jo. Děláme tradičně hovězí guláš. Guláš má být z hovězího masa a protože jsme stavaři, tak tam dáváme tajné ingredience jako stavarský guláš. Kolik kapsaicinů má vlastně ta ingredience, kterou jste momentálně přidával? Kolem 4,5 milionu. Ale to musí být určitě na velké množství guláš. No, tam se já dávám zhruba 4 kapky na těch 40 litrů. Jako základní ingredience bylo většinou hovězí maso, ale objevily se zde i zvěřinové guláše, například v podání sportovců z Tvrdonic. A úplným základem je mít svůj týmový kotlík. Kotlíky vlastně, které tady jsou, tento je váš? Tento je náš, můj vlastní, protože jsme doma zabijávali prasata kdysi, takže ještě ho pořád mám. Mají všechny týmy svůj vlastní kotlík, anebo se to řeší ještě nějak jinak? Jsou týmy, které nemají vlastní kotlík, proto obec má 4 a půjčuje. Tak jsme tady objevili takovou specialitu, to maso vypadá trošičku jinak, tak prozradíte nám, z čeho je? Člen tenisového oddílu, předseda Radek Křenovský, je vášnivý myslivec, tak to je od něho střelený divočák. Za jaký tým jste dneska kopali? Já samozřejmě kopu za tým fotbalistů Tvrdonice, neboť jsem tady se snažíme něco pro ty lidi udělat a věříme, že se nám to daří. Jaký guláš jste připravili? Připravili jsme guláš, neboť máme hráče, který je i hajný, tak jsme nám dovezl kance divokého, tak jsme udělali kančí guláš.
Návštěvníci za vstupné obdrželi 3 žetonky, kterými po ochutnávce hlasovali pro ten svůj nejguláš. A právě ten od fotbalistů nakonec nejvíce oslovil návštěvníky. K degustacím hrála kapela Šaštíňané a také pro děti byly připraveny atrakce. Kterému týmu fandíte? Zatím to vypadá na fotbalistů. Zatím to je dobré. Lepší, jak to bývalo. No. Tak platilo po každé ve stánku za guláš, tak je to jednotná cena a může okoštovat, kolik chce. No.